No tak tohle to je úplně neuvěřitelné. To neuvěřitelné, já úplně čumím, ty. Chci to pojď komentovat sama. Podívejte, jak se nám sem nastěhovala ropucha do truhlíku. Takhle se tady zahrabala. To je neuvěřitelné. Chudák. Jak se tam takhle mohla zavrtat, to teda nechápu. No, máma z toho měla málem smrt.